Ahoj, vítejte na mobilenet.cz. V dnešním videu si představíme telefon, který podle mého má velkou šanci na předvánočním trhu zaujmout velice vysokou pozici v prodejnosti, a tím bude Samsung Galaxy 2T V. Jedná se o tento celkem standardně vypadající telefon, které podle ceny, která činí přibližně 7700 Kč, můžeme zařadit do té střední vyšší třídy. Ovšem mezi konkurenty v této cenové hladině docela výrazně vyčnívá svojí výbavou. Takže my si tento zajímavý kousek dneska představíme. Vidíte, že jinak vypadá celkem obyčejně, ale to právě zajímavé se opravdu ukrývá až vevnitř a k tomu se samozřejmě postupně dostaneme v dnešním videopohledu. Nejdříve se na začátku podíváme do standardního prodejního balení, jaké příslušenství k telefonu dostanete. Takže začneme takto vybalením. Samozřejmě návody přeskočíme, podíváme se rovnou tady na změť kablíků. Jako první věc na nás vyskočí sluchátka s 3,5 mm jackem. Jedná se samozřejmě o obyčejné pecky, no a nechybí jim ani mikrofonek s tlačítkem pro ovládání hovoru. Tady základní sluchátka. Máme zde i USB kabel s micro USB koncovkou, tedy přes tento kabel můžete telefon spojit s počítačem. A nechybí samozřejmě ani nabíječka, která je takto, vidíte, napevno spojená s tím kablíkem, opět má micro USB koncovku. To je z příslušenství všechno, samozřejmě nic nestandardního se zde nekoná. A podíváme se tedy rovnou na samotný telefon. Jak už jsem říkal, jeho velikost a hlavně jeho styl použití si myslím bude definovat hlavně uhlopříčka displeje, která je taková ta standardní 3,7 palce. Displej nabízí rozlišení 480 na 800 bodů a ačkoliv zobrazovací technologie displeje je celkem běžná TFT, tak si mi na první pohled celkem pěkně líbí, má pěkné barvy, docela i jas. Samozřejmě, když ten telefon natočíme do stran, tak se pozorovací úhly docela mění, což je samozřejmě vlastnost těchto běžných TFT displejů s TN maticí. Ovšem vidíte, že nejvíc markantní je to při náklonu do stran. Pokud telefon natočíte takto do spodu nebo nahoru, tak ty pozorovací úhly jsou, myslím, velice dobré. Každopádně se jedná o celkem ucházející displej, který vypadá i na to, že neoplývá úplně tou nejlepší technologií. Přece jen Samsung je proslulý svými AMOLED displeji, tak i tak si myslím, že není až tak špatný ten displej. Pod ním máme i tlačítka, která se mi v tomto případě nechtějí podsvítit, protože mám hodně světla, pokud bych je zhasnul, tak by se mi rozsvítily, tak já možná zkusím zhasnout, vidíte už ta, nebo já zakryju, vidíte, stačí možná ten senzor nahoře. Už by mělo být vidět, že ta tlačítka jsou podsvícená, jsou samozřejmě dvě, takto senzorová. A toto tlačítko slouží pro vyvolání kontextového menu a šipka zpět samozřejmě pro navigaci zpět. A uprostřed máme i hardwareové tlačítko, které imituje funkci tlačítka Home na Androidu, tedy dostanete se vždy na úvodní obrazovku při podržení. Máte k dispozici i také na posledně spuštěné aplikace. Spouštět aparátu bohužel opět chybí. Tady na pravé straně zde najdeme pouze zamykací tlačítko na vypínání displeje. Nahoře potom 3,5 mm jack, pardon, který tady na pravé straně, do něj tady připojíte sluchátka, ale jako první jsem se chtěl zastavit u tohoto micro USB konektoru, přes který telefon nabijete, případně spojíte s počítačem. A co je zajímavé, je na něm i taková ta posuvná krytka, takže pokud chcete ten konektor zadělat, aby se do něj například nenaprášilo, stačí takto zasunout a nemusíte tady vydávat nějakou pryžovou krytku, která by vám na telefonu akorát visela. Na druhé straně potom nechybí samozřejmě kolébkové tlačítko pro regulaci hlasitosti, no a to už je z té tlačítkové konektorové výbavy všechno. Na zádu si tady dole všimneme otvoru pro hlasitý reproduktor. Vidíte, že ty záda jsou plastová, stejně jako zbytek telefonu, a jsou z takového jemně měkčeného plastu a navíc jsou ještě vroubkovaná, takže celkem zajímavě padnou do ruky. Je to celkem příjemné na omak a zároveň se to tady nešpiní, takže nemusíte telefon stále leštit na těch zádech. Nahoře potom máme takovou část, která vyvodí samozřejmě samotný fotoaparát s rozlišením 5 megapixelů, autofokusem a i přesilovací LED diodou. Zmíním také, že dokáže natáčet videa v rozlišení 720p a samotný modul fotoaparátu je designově zaseden v takovéto části telefonu, která v podstatě jediná používá takový lesklý plast, vidíte, že takový došedivé barvy, no a ten samotný už se trošičku samozřejmě špiní, ale není to nic extra přehnaného, takže samozřejmě se nemusíte bát, že byste ten telefon museli stále leštit. Takže telefon tak trošku zajímavě kombinuje právě lesklé prvky, kterými samozřejmě displej, to máme na každém telefonu, matná záda a tato horní část je tedy opět trošičku lesklá. Tím myslím jsem pokryl veškerou prohlídku zvenčí toho telefonu, takže se podíváme i dovnitř, začneme tady na spodu a ten zadní kryt normálně odloupneme.
chce to trochu umu, vidíte, ale to naopak značí, že by tam ten kryt mohl aspoň chvíli držet velice pevně. Zatím tady mohu říct, že samozřejmě se jedná o nový kousek a zatím tam ten kryt drží ukázkově. Samozřejmě až po nějakém čase používání by se ukázalo, jak moc ten kryt je výdržný, jak moc tam bude lícovat. Vidíte, že samotný kryt je, jak je u Samsungu zvykem, celkem z měkkého lehkého plastu. A tak to už vypadá samotný telefon uvnitř. Zde máme baterii s kapacitou 1500 mAh, slot na SIM kartu a i slot na microSD kartu. MicroSD kartu ve výchozím stavu k telefonu najdete, musíte se spokojit s vestavěnou pamětí 2 GB. Ovšem na druhou stranu si tady můžete potom přikoupit paměť dle vlastní libosti. Je potěšitelné, že pamětovou kartu vyměníte bez nutnosti vyndávat baterii. Já tam ten kryt zase naklapnu. A abych došťouchnul i zbytek hardwareových parametrů toho telefonu, tak zmíním, že v telefonu tiká jednojádrový procesor, ovšem neběhá na taktu 1 GHz, jak byste čekali, ale taktovaný přímo na 1,4 GHz, což mu poskytuje malý náskok oproti svým ostatním konkurentům v této cenové hladině, takže může teoreticky nabídnout i trošku větší výkon. Sekunduje mu také 512 MB RAM pro běh pamětí, a jak už jsem tady říkal, 2 GB interní paměti pro základní data a zbytek si tedy budete muset rozšířit vlastní microSD kartou. To myslím shrnuje základní prohlídku toho telefonu a nyní už je čas se podívat na samotný operační systém, který v tomto případě nezastává nikdo jiný než Android, konkrétně v jeho aktuálně dostupné nejnovější verzi 2.3.6 Gingerbread. Aktualizace na Ice Cream Sandwich se tady pravděpodobně dočkáme až někdy později. Nechybí ani nástavba grafická TouchWiz, kterou známe i z ostatních Samsungových telefonů. Je v podstatě stejná jako na Galaxy Note, který byl uveden na trh v podobné době jako Samsung Galaxy 2 TV, který mám právě v ruce, takže má v podstatě podobné funkce. Vidíte, že ploch tady máme opravdu hodně, můžeme se mezi nich posouvat takto do stran, na ně si skládat widgety, které Samsung připravil. Máme zde tedy například widget s časem, počasím, tady nějaké mailové widgety, zprávy, a tak podobně můžeme se podívat, jaká je ta kompletní nabídka widgetů, stačí to podržet na prázdné ploše, zvolit nástroje. A tady už se v té spodní liště takto scrollujeme těmi widgety a tady mám tady doinstalovaný zrovna Beautiful widgety, které nejsou v telefonu výchozím stavu. Máme tady různé hodiny. Vidíte různé pohledy na hodiny, tady máme nějaké pěkné kalendáře, takže si zkusíme nějaký přidat. Vidíte, že nechybí jak to pohled na program měsíc a i na dnešní den. Z dalších zajímavých widgetů vidíte, že až tak moc jich tady zase není, většinu tvoří tedy spíše ty doinstalované aplikace. Zajímavý widget je ještě tento, který vám slouží takto pro rychlé ovládání některých funkcí telefonu. Tak to trošičku neprakticky se v něm takto můžete posouvat, ale opravdu se musíte trefit na to malinké tlačítko, jak vidíte, nějak se mi to nedaří. Tak teď se mi to podařilo, rovnou jsem zmáčkl něco jiného, to tady opravdu moc praktické vyřešené není. Samozřejmě se sice snažil vměstnat tam více těch ovládacích prvků, ale opravdu je velice těžké se mezi tím přepínat. Takže mnohem lepší se bude spolehnout na tu horní vysouvací lištu, kde máme opět integrovaná ty nejpoužívanější tlačítka, no a pod ním už máme samozřejmě prostor na oznámení o zmeškaných událostech. Abych se ještě vrátil na tu úvodní obrazovku, tak zmíním, že samozřejmě dole máme čtveřici těch nejpoužívanějších ikonek a touto vpravo se samozřejmě dostaneme do nabídky všech aplikací, ve které se takto posouváme po jednotlivých obrazovkách horizontálně a nyní si je samozřejmě v rychlosti prolídneme. Máme zde hodiny kalendář, který nabízí standardní funkce, opět ale je ovšem trošičku graficky vylepšený. Moc se mi líbí tento pohled na měsíc, kdy máme zde přehled toho celého měsíce v kalendáři a rovněž tady dole i nejbližší agendu, která nás čeká v nejbližších dnech. Samozřejmě tady si můžeme přepnout i na pohled na týden, na konkrétní den. A tady je seznam jenom těch nejbližších událostí. Tady je velice pěkně propracovaný kalendář. Hudební přehrávač je opět trošičku předělaný, ale opět nenabízí žádné extra funkce navíc. Tady pouze se musíme spokojit s nějakým tím vylepšeným prostředím. Vidíte, že máme zde velký obal alba, základní nastavení těch možností přehrávání, přetáčení i možnost, pokud připojíme kompatibilní sluchátka, tak si tady zapnout simulaci prostorového zvuku a podobně, ale neměla by chybět ani podpora případných ekvalizérů, kterou najdeme tady v nastavení. Podíváme se dál, internetový prohlížeč. Jak už tušíte, na Androidu opět bude bezproblémový a díky 1,4 GHz procesoru si myslím, že můžeme čekat i, že bude dostatečně rychlé to procházení.
Zkusíme si otevřít MobileNet. Počkáme, než se nám stránka načte přes Wi-Fi pomalejší a už vidíte, že se to blíží do konce a už nyní si můžeme stránku navigovat. Vidíte, že všechno je rychlé, samozřejmě se můžeme přiblížit na konkrétní věc, buď takto základním poklepáním, nebo i použít multidotykové gesto. Vidíte, že i takto v tom přiblíženém stavu je to pohybování na té stránce velice rychlé. Neměla by chybět ani podpora flashové prvky, kterou vidíte tady vpravo v podobě toho banneru. Takže to všechno ten telefon zvládá bez problémů, už je maximálně rychlé. Nechybí samozřejmě podpora prohlížení více oken a další standardní funkce, které čekáte od prohlížeče. Vidíte, že se nám telefon nějak začal zpomalovat. Tak co já vám rovnou ukážu, je tady pokročilý správce úloh, kterého Samsung přidal do svého telefonu. A zde právě máte přehled o aktuálně spuštěných aplikacích, které můžete dokonce i rychle ukončovat, takže my dáme i končit vše. Ovšem tedy by mě zajímalo, co ten telefon tak zpomalilo. Ale pojďme pokračovat dál v té prohlídce. Nechybí samozřejmě fotoaparát, který nabízí základní možnosti fotografování. Samozřejmě možnosti nastavení jsou celkem tady obsáhlé. Vidíte, jsou k dispozici pod tímto tlačítkem, tak to v takové podrobné nabídce. Jinak ty nejrychlejší, jako například možnost nastavení blesku, máme tady hned na té liště. No a tady vpravo už máme samozřejmě spoušť, kterou fotku vyfotíme a je focená, tak to přepínáme na režim natáčení. Jak už jsem říkal, natáčet můžeme maximálně v rozlišení 720p. Dále se podíváme, máme tady i připravené samozřejmě mapy, galerie obrázků, to všechno známe z ostatních Androidů, je zpracované celkem standardně, zde se tedy nejedná o žádné novinky, samozřejmě další aplikace můžeme stovat z Android Marketu, podíváme se na Social Hub, což je speciální aplikace Samsungu, zde samozřejmě, jak je nad očekávání jasné, najdeme integrované zprávičky z vašeho Facebooku, Twitteru, případně pokud máte i LinkedIn účet, tak ho zde také najdeme. Když se teďka tady zatím stahují ty zprávičky, nemáme načtené, takže na to asi nebudeme čekat. Vidíte, tady máme nějaké kontakty, nebo tady naposledy poslané zprávy. Tady ta aplikace dělá v podstatě to, co byste od ní čekali. Pokud nechcete používat od Samsungu, samozřejmě můžete použít ty standardní oficiální oddělené aplikace pro Facebook i Twitter zvlášť. Nechybí ani Music Hub, což je v podstatě obchod 7 Digital pro nakupování hudby. Máte zde tedy základní nabídku některých hudebních skladeb alb a odsud můžete i za eura nakupovat samotné písničky přímo do telefonu. Nechybí ani základní správce souboru, který vám pomůže s kopírování a prohlížení dat. Přehrávač videa, tedy v podstatě obdoba té galerie médií, můžeme si zde tedy přehrávat různá videa. Telefon samozřejmě díky tomu, že má pouze jedno a druhý procesor, tak nezvládá úplně přehrávat náročná Full HD videa, ale běžná videa v rozlišení 720p by měl zvládnout přehrávat bez problému. Vidíte, že plynulost je pěkná, takže běžná HDR videa si zde přehrajete bez problému. Dále zde máme AllShare, což je aplikace pro sdílení vašich multimedií přes místní Wi-Fi síť, přes protokol UPnP. Tady vidíte, že například to vidí můj zapnutý Windows počítač, ovšem tam nezdílím žádná multimédia, takže zde nic nevidíte. Každopádně odsud jednoduše můžete například na svou televizi, která tento protokol podporuje, tak jednoduše posílat fotky na ní, nebo naopak. QSR je potom pouze aplikace, která vám slouží pro komunikování s PC klientem na vašem počítači pro správu telefonu i skrz Wi-Fi, nechybí Gtalk, navigace, další aplikace od Google. Máme zde i editor fotografií, ve kterém jednoduše můžeme vybrat nějaký fotoobrázek a pomocí jednoduchých úprav ho vylepšit trošičku, takže si to v rychlosti ukážeme. Zde tedy vlevo můžete provádět různé ořezy a výběry části obrázku, v obrázku se pohybovat, případně otáčet a tady vpravo už máme jednotlivé efekty. Můžeme zde například použít takové přednastavené filtry, dělat různá rozmazávání a podobné blbosti a samozřejmě upravovat i základní tedy ty barevné parametry, jako sitost, kontrast, jas, případně převést do černobílého formátu takto. Obrázek potom samozřejmě můžeme uložit a sdílet běžnými prostředky.
Nechybí aplikace Minidiář, která poslouží nebo nahradí v podstatě takové rodinné album, kdy si vždy tady můžete vybrat jednu fotku z galerie. Já jsem teďka tady omblendal fotoaparát, takže nějakou fotku i fotíme. Teďka by nám to mělo nabídnout možnost ji oříznout, takže my si zvolíme tady ořez té bílé plochy. Fotka se nám sem vloží a my teď můžeme přidat informaci o poloze, udělat nějaký popis té fotky, například jestli fotíte někde na dovolené, tak si sem dáte poznámku, abyste i za 20 let věděli, kdo na fotce byl, co tam děli a podobně, uložíte, máte takové přehledné album vašich fotografií. Nechybí kalkulačka, Samsung Apps je pouze obdoba Android Marketu pro stahování dalších aplikací a na poslední ploše už máme správce úloh, kterého jsme viděli, nechybí, vidíte, ani FM rádio, ke kterému samozřejmě potřebujeme sluchátko jako anténu. Pěkná aplikace na poznámky, zde si můžeme tady dělat textové poznámky a ukládat, je celkem základní tedy funkčnost. Polaris Office nám potom poslouží pro pokročilé prohlížení a i vytváření a editaci kancelářských dokumentů. Můžeme zde, vidíte, vytvářet Word i ve verzi 2007, stejně tak Excel a PowerPointové prezentace, co je velmi pěkné a nechybí také integrace s online účtem box.net. To, jak vidíte, je z těch předinstalovaných aplikací všechno. Můžeme si v rychlosti například pustit Shadowgun, aby jsme si ukázali, jak na tom ten telefon z rychlostí je. A možná zatím, než se nám bude načítat, tak já, abychom tady zbytečně nečekali, tak ten telefon rovnou shrnu. Myslím si, že se jedná opravdu už, jak jsem na začátku předesílal, o velice nadějné zařízení, protože v sobě kombinuje opravdu velice slušnou výbavu v kombinaci s slušnou cenou, která, myslím, bude dostupná pro velkou část zákazníků, připomínám 700 700 korun přibližně v současné době, což z něho činí celkem atraktivní zařízení. Zároveň vypadá celkem neutrálně, takže si myslím, že sice úplně nezaujme, že by byl nějaký sexy telefon, ale zároveň si myslím, že ani nikoho neurazí svým vzhledem, takže se bude jednat o teoreticky celkem úspěšný telefon. Tady vidíte, už se nám načetl Shadowgun a jak si můžete všimnout, všechno běhá samozřejmě naprosto plynule. Grafický akcelerátor zde je Adreno 205 a jak už jsem říkal, 1,4 GHz procesor nám tady zajistí celkem plynulou akci i v takto náročné hře. S běžící hrou Shadowgun na Samsung Galaxy 2 TV se s vámi rozloučím a budu se s vámi těšit i u jiného videopohledu na mobilenet.cz i příště.